Peggy 16. Yeah, čau, zdravím vás, Vito, u nového videa, ďalšieho partu z našeho let's playa na hru Mafia. Tentokrát ideme na misiu Dobrú chuť. A uvidíme, co a ako bude v tejto misii. Tá misia by nemala byť nikterak dlouhá, takže až sa to načte, tak uvidíme. No. Tak co je? A. 19.35. A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd. A můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky. Tak, dobrý auto si mi dal, vole. Pane, hneď ho rozbiju. No, Pepe, vole, to zrovna trhneme asi cez Čínu. Zrovna to trhneme cez... Ne tady. Ja tiež, že som zle odbočil. Vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, až ochutnáš ty jeho síry. Ty jsou prostě vynikající. Síry, no. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Mistr Tesař, který se někdy utne. Konečně. Mám hlad jako vlk. Je, Donne Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Donne. Pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, copak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Donne? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to sem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má k čertu znamenat? Takhle mi přecházet oběd. Morello asi nemá co dělat. Taky mohli počkat, tak ochutnám to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. Thank you.
Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy sebe nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Dávejte, vole, pozor, já už nevím, jak jsem to robil. Fita. Dobré. Skúsme. Nej! Tak ten mi dal. Zavřít! Nemáme zájem. Zavřít! Nemáme zájem. Hned Thompson. Lekárničku. Já jsem... Kej. Ano. Nevím, či to byl poslední. Nebo to ještě... Poleskáp do biči. Nebo to ještě budu. Brokoliča tu nemal být, já nevím, kdo tu ještě je. Tak ne. Kde je ještě? Nevýhodná situácia. Pôjdeme stade, pane. Myslím, že to bol posledný, či? Áno. Díky bohu. Zvládli sme to. I když mi ešte teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo. Můj osobní strážce, ten zatracený skurvisyn, jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl, roztrhnu toho parchanta jako háda. Carlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme. Duma dole pizzerii. Vole, Saliri, co kdyby si si nastoupil, vole? Já bych to mohl otočit. Možná to auto je jak tank. Carlo, ty parchante,
Jdeme si pro tebe! Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, vlítáme tam a toho parchanta voděláme. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho! Prosím, zpějte mě. To bylo taky sejmu. Sad toho hajzla, Tome! Už je někdo? Nešetři ho! Oddělej toho parchanta! Už? Nepárej se s ním tak! Je to sráč! Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech. Je to nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvý. Co víš, stávkování není žádná legvace. Ale koho pak to tady má? Zdravím tě, bratříčku, co pak to zas provádíš za neplechu? Ale tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině. Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co ty k nám přivádí, bratře? Salieri je naživu. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prde! Takhle se s panem Morarem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře. Ajajaj. Takže Lassiter máme a máme všechno nejlepší. Takže v tejto misii sa uvidíme až na budúce, takže ja sa s vami lúčim, ak sa video páčilo, určite nezabudnite hodiť like a uvidíme sa pri ďalšom videjku, takže zatiaľ papík. To je konec!